Nazdar lidi, vítám vás u dnešního videjka, kde společně tady půjdeme se učit s elytrama. Já jsem s nima nikdy nelítal a jsem na to zvědavý. Teď jsem si říkal, že chci postavit kolem svýho ostrova ještě trošičku tamhle džungle. Tamhle to jsem udělal já a chci tam to taky dát džungly, jo. Jsou tam pandy, které nejdou teď vidět. Ale chtěl bych to možná dát trošičku takhle dokola, kolem mýho ostrova, třeba jenom takhle. A možná bychom potom mohli udělat jako v té džungli i kopce. Nějakou horu jako, ale to bude těžký uměle vytvořit, aby to vypadalo co nejvíc přirozeně. A chtěl bych možná postavit nějaký baráčky na těch jungle stromech. A já jsem si říkal, no jenže já potřebuji jungle seedy, tak si pro ně sedu lodí. A pak jsem si uvědomil, kámo, vlastně já mám elytry, jenže já se s těma elytrama bojím lítat, abych neumřel a nepřišel o tyhle skvělý věci. Takže lidi, já si vezmu tady elytry, tady mám na nich už mending, aby se mi nezničili a půjdeme se učit s elytrama. Máme na sobě, že jo? Kámo, to je vejška. To je hodně velká vejška. Takže, jdem na to! To mi nějak nevyšlo. Počkej, asi už vím. Půjdem do větší vejšky, jo? Okay. Kámo, wow. Wow. Ok. Tyjo, to vypadá pěkně. Takhle z vejšky. Tady jsem měl udělat intro. To nevadí, jdem na to. You're stupid. Ok. Kámo, letím. Finally! Koukej, kam chceš letět, já musím koukat dopředu. Akorát teď se nedostal... Ježišmarja, to musím zničit. Já jsem přišel o ten totem. No tak to si vezmem aspoň ještě jeden, protože já se bojím, že dneska budem umírat. Že jo? No. Tak jdem pokácet tady tu zrůdu. Hoši, to bude těžký. Ten Totem of Undying jako mě nikdy nenechá ve štychu. Tak to bude muset mít. Jo a mám vlastně rakety si musím koupit, že jo? Tak, finally. Hele, co chceme? Brnko si chci uklidit sem. A teď chceme papír a gunpowder, jo? Aby jsme udělali rachejtle. Takže hele, gunpowder bych měl mít tady. To mám, stack. Tak vezmem tady. Vezmem tohle. A papír. Paper, 63, paráda. No a co dál jako? Dej to vedle sebe. A jo. Máme hodně těch. Ok, tak to nám bude stačit. Tak hele, já si uklidím tady tu srandu a jdem lítat. Teď už jako bez srandy. To stačí jenom zmáčknout pravý tlačítko, jo? What the fuck? To je easy, you serious? Ale nevím, jak jsem se na to dostal. Kamo, já letím, to je hustý, wow. Ok, tak tohle vypadá fakt skvěle, tak to se mi líbí. Tady je nějaký důl? Ne, není. Ok, já si musím zapnout ale miner, protože nevím, kde jsem. Kamo, to je úplně krásně pomaličku plachtí, to je dobrý, wow. Kámo, já jsem pro ty elytry měl jít mnohem rychleji, protože teď to cestování bude úplně skvělý. Počkej, kde jsem? Let's go! A jsme tady. Nice! Tak, teď potěžíme tady nějaký jungle stromy, ať máme jungle seedy. A vrátíme se domů, hej, tak to cestování mě bude bavit. Vemte si, kolik času bych ušetřil, když jsem šel hledat ty majský pyramidy. Já jsem měl okamžitě rašovat první věc elytry. Počkej, jak se mi ničí, ale kámo, my se mi docela ničí rychle. Zaletíme se ještě do... Zdarec, vráško, ty vypadáš jak Martin. Zaletíme si ještě na spawn a koupíme si Unbreaking 3. Mám jeden jungle seed, ok, to je málo, kámo. Jak potřebuji hodně. Já nevím proč, ale nepadají mi žádný jungle seedy. Tady jsou dva. Ua, paráda. Já to budu asi tady kácet a pak se sem vrátím prostě. Kámo, to je jízda, já jsem úplnej letec. Woo. Tady ještě, ne. Kámo, savenul jsem se o tohle, že jo? A ono by mě to asi nezabilo, já mám Totem of the Undying, takže ne, že bych chilloval. Hezky, plynule, kámo, už mi to ani neubírá. Paráda. Kup si víc raket, ať máš do zásoby, protože se zase mohli možná, no. A taky musím dávat pozor, aby se mi nezničili, kámo. To by byl pěkný fail. Nice, 11 těch už mám. Žuuu. Kámo, to je sranda s nima. To je dobrý s těma elytrama.
To sežral ten pták? John. Nice. Oh, počkej, ne, tady jsem nebyl. Tady je voda, že? Oh. Já už tady někdo byl. Já ne, ale byl tady už někdo. A vypadá to cool. Kolik jich mám? 16, ale to asi bude stačit. Tak pojďme letět teď na spawn. Kámo, to je dobrý. Já už to umím. Normálně můžu jíst na té raketě. Kámo, tady bychom mohli najít hnědou pandu takhle. To asi nenajdem. O, tady je to srdíčko, kolem kterého jsme pluli. To je hezký. A tady bojky? Bojky jsou kolem spavnu, ne? Mám pocit. Jo, asi máme jít po bojkách. No jasný, kámo, máme jít po bojkách a dostaneme se ke spavnu. Kámo, tak kdo tohle postavil, to je mega dobrý. To si taky udělám, ať nemusím pořád otvírat miner mapu. To udělal Javo? To udělal hodně fajn, Javo. Jo, tady jsou moje lodičky. Tady ten břeh, plný lodiček, kámo, ne? Tak, jsem jezdec, ne? Letec teda. Já mám pocit, že tady mají být ty. Rachejtle, a chci Unbreaking 3. Wow, Unbreaking 3. Tady Unbreaking 3. Počkej, za dva dia? Kam oni chtějí dva dia za Unbreaking 3? Tyva, to jsem si možná měl vyšlechtit ty domorodce, který žijou u mě ve sklepě. Počkej, já potřebuju tady tu čestku. Vezmem stack diamantů. A když už máme ty elitry, tak... No, ty vole, tak nic. Hele, dva dia za Unbreaking 3 teda, jo? Kam já nevím, jestli se sem můžu podívat, jestli to je tajný nebo ne. Nerad bych něco prozradil na streamu. VIP, takže tam nemůžem. Jo, nemůžem asi se tam podívat. Co je tohle? Big Jeho shop, nově otevřeno. Kámo, to je pěkný. Jak udělal tady ty skla fialový? Ty se mi hodně líbí. Nice, tady. Jeden diamant, 4 staky. Wow, tak to je výhodný. Raz, dva, tři, čtyři. Tak, raz, dva, tři, čtyři. Ať máme do zásoby, čede. Budeme lítat, ne? Co je tohle? 10 dia, 1 ingot. Vyprodáno, doporučujeme dopředu objednat. Kámo, to je hustý, ono to z toho teče. To je normálně brčící obsidian, který teče. Vyprodáno. 1 dia, 10 bloků. Kámo, tohle je vzácný, lidi. Stuff only. Mám tam jít? Ne, já si srandu, nebudem tam chodit. Tady je ten tajný projekt, kámo. To možná byl ten live event, kámo. Oni to psali na Discord, jenže já Discord nepoužívám. Ty kráso! Ne! To je vajíčko, ne? Kámo, ta hudba, jak to udělali tu hudbu? Nechřupne? Nechřupne. Kámo, takový guardianové! To je hustý! Kámo! A tady nic není napsaný? Tady se to zapíná, hej, to je kotel! Kámo, už jenom ta hudba. To je dobrý, nechápu, jak to mohli udělat. To může u takhle namixovat. Wow, no tak tohle není nic pro mě, kámo. Tady to já bych v životě nepostavil. Tohle já bych v životě nepostavil. Kámo, já hraju na Mindru skoro 2 měsíce a nepoložil jsem ani jeden tenhle červený písek, nebo co to je. Oh, wow. Jo, to je ta džuzna, ve který jsem se spavnul úplně v prvním díle. Jak to udělali takhle? Kámo, to se mi líbí. Jak to udělali, že to je tak temný? Buildeři, Kelo a Tron? Kámo, tak jestli postavili tohle, tak jsou nejlepší. Lol, jak to Jak to mohli postavit takhle? To vajíčko, ani nejde zničit. To vypadá hustě. A tady je drák a na něm gamer. Kámo, jak jsme dali takhle šíp? Od Kuboji. Tady je ment. Wow, OK, tak to je, jak to, že se nemůžu skočit na nohu? Počkej. Au. No, počkej. Got it! Ne. Jak to, že to nejde proskočit? Je to hustý. To je takhle jako drak tady, nahoře dračí vajíčko. Asi jak ho zabíjeli všichni. Škoda, že jsem ještě nehrál na tom serveru, když zabíjeli draka. Na kaši tady háže vajíčka. Bude se zabíjet po druhý? No tak kámo, to musím checkovat Discord, nebo musím napsat gamerovi. Aby mi to dal vědět, protože já nechodím na jejich Discord.
Kámo, to je hustý. Tady má každý jako svoji hlavu. Kámo, to je skvělý. Doufám, že za tohle nedostaneme žlutý dolar. A to asi ne, kámo. Je to fakt skvělý. Je tady ještě něco na spavnu? Já jsem tu nebyl dlouho. Co to kasino? Kámo, to je taky nový. Jak to postaví takhle rychle? Já to nechápu. To oni házejí nějaký vajíčka, kterým to postaví, ne? Rychle. A ještě se tam nemůžem. Doufám, že jsem neprozradil něco, co je tajný. Au. Zde najdeš svoji výhru. Hodně štěstí. Co můžeš vyhrát? Počkej, my můžeme mít gamblit? Lepší automat a komentou. Skamovat s hlinou slimo. Kamo, co to tady zase? Tolik nových věcí. Wow, to je obrovský. Kamo, to mě baví takhle lítat. Máme hodně raket, takže můžeme hodně lítat. Ale proletíme. Fialová. Počkej, to chci zkusit. Tak to chci zkusit tohle. Co když proletím lávou? Počkej, radši si dáme jídlo. Když už jsme tady u toho, nenechám to tady, že jo? Nenechám to tady. Kamo, mě se zničí křídla za chvíli. Počkej, no tak to si bude muset jít vylevelovat křídla nebo vyexpit. Holy s***. Tyba, kdyby tady byla láva, ne? Já nemám žádný bloky. No way. Kámo, ty vole, já potřebuji, aby mě zase někdo zachránil. No nic, přátelé. Tak pokud se vám tadyto video líbilo, tak budu moc rád, když na něj hodíte like, popřípadě odběr se zvonečkem. A já se asi pro dnešek s vámi rozloučím. Děkuju vám, že jste dokoukali tadyto video. Určitě na ně hoďte like, popřípadě ho sdílejte se s mými přáteli. Já se jdu domluvit s nějakýma youtuberama, jestli mě vysvobodí zase z té lávy. A mějte se krásně. Čau, čau.